Vážení posluchači, jsme Altum Voice a toto je náš podcast Stověžatá vypráví, kde se vydáváme na cestu historií. Do světa legend a příběhů skrývajících se v srdci matky měst v Praze. Společně poznáme příběhy, které se po staletích předávají z generace na generaci. Čerpáme z pověstí, které jsou v naší společnosti zakořeněné od pradávna a každá prošla výraznou proměnou. Jak se pověsti předávaly, měnilo se velmi často znění nebo dokonce zasazení příběhu. Do literární podoby je pak zpracovávali obrozenečtí autoři. Ponořte se s námi do příběhů staré Prahy a nechte se unést jejím tajemstvím. My jsme Altum Voice a teď již pozorně poslouchejte. Stověžatá vypráví. Dřív, než se Praha stala místem se známými hospodami, jako jsou podniky u Pinkasu nebo u Fleku, tak se traduje, že pražské pivo jednoduše řečeno, a omluvte mě, že to takhle povím, zkrátka nestálo za nic. Ani za zlámanou grešli, jak se v té době s oblibou říkávalo. A tak nebylo dne, kdyby si velký počet štamgastů nestěžoval v malostranských putikách na kvalitu piva. A hospodským nezbývalo nic víc, než jen lomit rukama a domáhat se vyšší kvality u pražských sladovníků, od kterých brali tento chmelný nápoj. Ti se na druhou stranu vymlouvali a vykrucovali, že za to může řeka Berounka, která se vlévá do Vltavy a jelikož si nestihne pořádně sednout, je pak právě cítit puškvorcem a tak nějak nevábně padá na jazyk. Možná i to je jeden z důvodů, proč se mnoho pivovarníků nehodlalo usídlit na Malé Straně. A člověk tu tak našel jen 3 pivovary, a to sice u Klíčů, u Splavínů a u svatého Tomáše. A právě o tom prvním budeme si teď vyprávět. Ona samotná historie budovy a pivovaru je dosti vratká a povídá se, že v 16. století vlastnil dům pražský konšel, který ač byl po většinu svého života váženým členem města a o mnohé věci se zasadil, tak nakonec osud to tak chtěl, že skončil na popravišti a společně tak i jeho dcera, která byla s několika dalšími Pražankami upálena. Zlé jazyky povídali, že snad kvůli tomu, že se snažila hosty otrávit právě ředěným pivem. Ale víte, jak to v sousedských vztazích bývá. Možná je nějaký závistlivec vypustil podobnou pomluvu a pravdy se už nikdy nedohledáme. Ať už to bylo, jak to bylo, dům se ocitl bez majitele a stejně tak pivovar na několik let zel prázdnotou, až se ho ujal nový majitel, který údajně vložil do domovního štítu onen zlatý klíč. A i v tomto případě zasáhla lidská fantazie, která si hned vybájila příběh o tom, odkud tento klíč pochází a z jakého důvodu si získal toto čestné místo. A kdo jsme ale my, abychom hodnotili, jak to skutečně bylo? Není-li to tak? Zanedlouho potom se pivovaru ujal nový majitel, který přilákal do Prahy i nového Sládka, který měl oplývat zázračným receptem na pivo tak chutné, že ani voda z Berounky se na patře neprojevila. Takový mistr jmenoval se prý Klouč, nebo tak nějak, a prý se s majitelem domu potkali někde na severu Moravy, když jiné obchodní záležitosti tam oba dva přivedli dohromady.
To už se ale zabýváme přílišnými detaily. Jednoduše řečeno, Sládkovi Klouči se povedlo vrátit věhlas malostranskému pivu, a to do té míry, že šenky, které z pivovaru u Klíču objednávali, začínali mít tak narváno, že zájemci stáli i do dlouhých nocí na chodnících a v přilehlých ulicích, protože tak dobré pivo se tu léta nečepovalo. A Klouč obcházel tyto hospody a co vám budu povídat, tu nabitou pozornost a uznání si náramně užíval. A to víc, když se k němu přimotal nějaký nekňuba, který si naivně myslel, že z mistra Sládka vytáhne tu originální recepturu. Klouč se vždycky usmíval a jen si zájemce dobíral a navykládával jim různé hlouposti, jako například, že slad nechává v nádrži jen v určitých denních hodinách a že vařit se musí jen od půlnoci do 3 hodiny ranní, protože to prý noční duchové pomáhají vytvářet ten nejlepší nápoj. Klouč se o to víc bavil, když za ním do pivovaru po čase chodili naštvaní amatéři, kteří jeho šprýmům uvěřili a snažili se podle toho pivo uvařit. Pravdou bylo, že si mistr Sládek svoji recepturu velmi pečlivě střežil a když se v pivovaru finišovaly nové várky, tak vyhnal i toho posledního pomocníka a zůstával v práci úplně sám. Právě i dělníci, kteří se snažili oknem vykoukat jeho postup, potvrdili, že Klouč byl tak ostražitý, že nikdo nedokázal odhadnout, co přesně dělá pivo tak chutným. Ovšem nový majitel i konzumenti byli všichni spokojeni, tak Sládek začal experimentovat a tvrdilo se, že kromě klasických várek vaří ještě další pivo, které zamíká ve sklepě pivovaru Zlatým klíčem, a to je pak, panečku, teprve pochutina. Ale znáte to, lidé umějí být domýšliví. Ovšem prý se pivo podávalo jen různým knížatům, diplomatům a obecně vzácným návštěvám, které přijímal panovník na Pražském hradě. Nechal také Klíčům poslat povoz, ze sklepa se vždycky vyvalily sudy se speciální pečetí. Pivovar si to samozřejmě od šlechty nechal náležitě zaplatit, tomu se rozumí, že šlo hlavně o dobrý obchod. Jak tomu ovšem bývá, člověk, když se prosadí v nějakém oboru, tak k sobě zpravidla přiláká mnoho pozornosti, ať už jde o tu pozitivní, tak i o tu negativní. Pivo Sládka Klouče se stalo během několika let populárním nejen po zemích českých, ale šuškanda o lahodném moku pražském dostala se až za hranice. Dlouho netrvalo a v pivovaru se začali objevovat kupci, handlíři a všemožní podivíni z celé Evropy a ti se snažili tajemství piva vykoupit až nesmyslnými sumami peněz. Ale to Sládek věděl, že je to jen pozlátko. Stal se i incident, kdy se parta Maďarů pokusila Klouče přepadnout a v temnotě pražských uliček z něj chtěli tajemství vymlátit. Počkali si na něj, když se vracel ze zpracovávání várky piva, kterou chystal pro samotného krále. To se ale chlapci uherští přepočítali. Klouč byl nejen skvělým sládkem, ale život na severu Moravy ho naučil i síle a bytosti. Netrvalo dlouho a ti, co plánovali zločin, se váleli na chladných kostkách dnes Nosticovy ulice, kudy chodíval k újezdu Klouč domů. Takových a mnoho dalších pastí a lstí se na mistra Sládka plánovalo za ta léta mnoho, až postupně býval Klouč únaven a jak to tak bývá, když si lid na něco rychle zvykne, považuje to tak za samozřejmost a do určité míry si to i nárokuje. Stejně tak to bylo i s pivem od pivovaru u Klíčů.
Malostranští štamgasti začali být vybíraví a hlavně se dožadovali piva v čím dál větší množství, což už přestávalo být v kapacitách pivovaru a i Klouč stárl a ztrácel zápal. Čas tomu tak chtěl, že se v Praze objevil cizinec, který o sobě říkal, že přijel z Bavor a nechce nic víc, než se jen obdivovat umění pivovarnickému, které o mistru Klouči zaslechl. Tihle dva se spřátelili a začali spolu vysedávat po šancích noc co noc a tak šikovně, ale zcela nenásilně vytáhl cizák ze sládka celou jeho tajnou recepturu a ať už to bylo množství piva, které spolu vypili, nebo tím, že se Klouči Bavor zalíbil, tak cizinec odjížděl domů s přesným popisem, jak uvařit tak dobré pivo, jako právě pivovar malostranský. Ve Vltavě uběhlo akorát tolik vody, co přesně za 6 měsíců proteče hlavním městem. A z Bavorska přišel Sládkovi Klouči k ochutnání malý soudek piva. Jakmile ho mistr ochutnal, tak se až zarazil, jak přesná byla várka piva podobná té jeho. Zpočátku ho to možná trochu naštvalo a sám si vyčítal, že se toliko svěřoval tomu Bavorovi. Ale když si načepoval ještě další sklenici a řádně degustoval, tak si uvědomil, že možná tohle je jeho šance, jak v klidu odejít do penze a ještě udržet kvalitu piva v jeho oblíbených pražských hospodách. Ještě chvíli seděl ve sklepě pivovaru a propočítával všechny náklady a organizační poplatky spojené s tím, co by znamenalo dovážet pivo až z druhé strany Šumavy do centra Stověžaté Prahy. I přesto to vycházelo, že by se mu to mohlo vyplatit. Tak se stalo, že si s Bavorem plácli a povozy proudily do malostranských pivovarů s dostatečnou zásobou a sládek Klouč se mohl těšit zaslouženému odpočinku, kdy chodíval, jak degustovat čerstvě navařené bárky a vyprávěl, co by vylepšil nebo co naopak na daném moku oceňuje. Sklepení v pivovaru zamkl a klíč předal do vývěsního domovního štítu, ve kterém zlatý klíč zůstal. I bylo pravdou, že i ostatní malostranské pivovary mají svůj vlastní příběh, ale k těm se dostaneme až někdy příště, aby se nám to nemotalo stejně tak jako Sládku Klouči, když dlouho vysedával v podloubí a lámal do sebe jedno bavorské pivo za druhým. Aby taky ne, když věděl, že nebýt jeho, tak malostranští se dobrého piva nikdy nedočkají. Ovšem to, kde se naučil vařit, se nikdy nikomu nesvěřil. Tak přece jen jeho umění zůstává do jisté míry zahaleno tajemstvím. Toto byl podcast Stověžatá vypráví. Budeme rádi, když nás doporučíte rodině, přátelům či kolegům v práci. Pokud máte nějaké nápady či připomínky, nebojte se nám napsat na našem Instagramu. Další díly budou vycházet na všech podcastových platformách a na našem YouTube kanále. Budeme se na vás těšit příště.